Adonis má mnoho zkušeností. Je pravda, že s Adonisem se člověk nenudí, i když já bych se možná někdy radši alespoň trošku nudila. Jednoho podzimního dne jsme byli pozváni na 60. naší francouzské kamarádky. Je to architektka, která na Korfu vyrůstala a má tady dva krásné domy. Jeden je kousek od nás, tam ty narozeniny měla původně slavit, ale protože ho opravuje, rozhodla se uspořádat večírek v tom druhém, který se nachází asi 15 kilometrů od nás. Celé to byla souhra takových divných náhod. Mně se rozbilo auto a mělo pršet, takže to vypadalo, že vůbec nikam nepojedeme. Jenže pak jen hodně foukalo a tak jsme si řekli, že to riskneme a pojedeme na skútru. Večírek byl celkem fajn, já jsem tam byla asi nejmladší. Nejstarší paní bylo 92, celkem se sešlo možná 40 lidí, celý večer hrála jazzová kapela a všude byla spousta jídla a pití. Zdrželi jsme se asi do půlnoci a pak si řekli, že je čas jet domů. Jenže já se s Adonisem na motorce trochu bojím a jak stárnu, je to čím dál horší. Takže jsem se domluvila s jednou známou, že se s ní svezu do města a Adonis se vracel sám. Po cestě jsme rozvezli ještě několik stařenek a staříků, takže nám cesta trvala poněkud déle. A když jsem přijela domů a neviděla před domem Adonisovu motorku, lekla jsem se, že se mu něco stalo. Měl už přece být dávno doma. Ale k mé velké úlevě už doma byl a čistil si zuby. Kde máš motorku? Ptala jsem se s obavou v hlase. Schoval jsem ji, vysvětloval Adonis. A pak mi vyprávěl, že když jel zpátky, byla úplně prázdná silnice, tak si užíval pomalou osamocenou jízdu a přejel jednu červenou, aby nemusel stavět, když byl na silnici sám. Jenže co čert nechtěl, i když asi chtěl, jeli za ním náhodou policajti, kteří ho viděli, zapnuli majáček a následovali ho. Když to Adonis zjistil, přidal plyn, jenže policajti taky. Tak Adonis zase zrychlil a policajti zapnuli houkačku. A tak si takhle asi 2 kilometry hráli na Jamese Bonda. Adonis ujížděl, oni ho divoce honili, až to mého drahého, doslova muže, přestalo bavit. Udělal rychlou smyčku do nějaké uzonké odbočky a zmizel jim ve tmě. Jenže co teď? Adonisovi to v tu chvíli přišlo jako vtipná historka a domníval se, že to policajti vůbec neřeknou svému šéfovi, aby nedostali vynadáno, že nechali ujet chlápka na skútru. Já jsem si tak jistá nebyla a přišlo mi to spíš jako Adonisovo zbožné přání. Doufali jsme tedy oba, že se nic nestane a šli spát. Neděle byla celkem pohodová, ovšem pohoda skončila hned v pondělí. Adonis jel nakupovat pro jistotu na jiném skútru, když mu zazvonil mobil. Pane doktore, potřebujeme se vás na něco zeptat, ozvalo se na druhé straně. Kde se právě nacházíte? No a pak už to šlo ráz na ráz. Dva policisté si přijeli pro mého muže do supermarketu a aby jim zase neutekl, tvrdili, že potřebují jen něco podepsat. Adonis jel tedy před nimi až před budovu bývalé nemocnice, kde mají teď sídlo, a velmi milí příslušníci ho vyzvali, aby, pokud má v tašce něco, co by se zkazilo, si dal nákup k ním do ledničky. Adonis vytušil, že má problém a tohle bude asi na delší lokte. Uniformovaní úředníci usedli ke stolu a s vážnou tváří se ptali. Zda jel v sobotu večer na motorce. Adonis chvilku předstíral, že neví, o čem je řeč. Ale jistě není ani první, ani poslední. Takže po chvilce přiznal, že opravdu jel. Doktore, doktore, zavrtěli hlavami zadumaně oba policisté. Proč jste těm našim kolegům ujel? Adonis, který nerad lže, řekl, že byl na večírku, kde trochu byl. Pil a tak se bál, aby mu nevzali řidičák. Přiznat se dobrovolně k řízení pod vlivem může snad opravdu jen můj muž. Potom mi zavolal, že byl zadržen. A
Asi po 6 hodinách, kdy se pořád nevracel, protože čekal, zda se soudce rozhodne jeho přečin soudit hned, nebo až jindy, jsem mu koupila suvlaky, vepřové špízy, aby chudáček můj kriminálník neměl hlad, a zanesla je až na místo. Jenže pán ve vrátnici mě nechtěl pustit dál a ptal se, kam jdu. Chvilku jsem přemýšlela, co říct, a pak přiznala, že jdu za manželem. Na to se vrátný zeptal, a kdo je váš manžel? Opět jsem nevěděla, jak odpovědět. Chvíli jsem se ošívala a nakonec ze mě vypadlo. Můj muž je doktor. Vrátný se na mě překvapeně podíval, jenže tady už přece nemocnice dávno není. To jsem věděla taky. Pak mi ale došlo, že mám manžela, který je u výslechu, a řekl, že návštěvy zadržených jsou až od 5 hodin, což mělo být asi za 20 minut. Jednak mi bylo líto Adonise, který už musel mít opravdu hlad, a za druhé jsem nechtěla, aby suvlaky vychladly. Prosebně jsem se na vrátného zadívala. Já vím, ale nesu manželovi suvlaky a ty se studené nedají jíst. Pro takový argument má každý řek pochopení. A tak se vrátný slitoval, zavolal na služebnu, kdeže toho muže ve skutečnosti mám, a poslal mě nahoru. Tam v jedné kanceláři seděl na židli Adonis a živě rozprávil s policajtem, který něco klikal na počítači, kouřil cigaretu a přitom všem se díval na televizi. Pozdravila jsem a Adonis se hladově pustil do jídla. Mezi jednotlivými sousty mi stačil říct, že si ho tam možná nechají do rána, že dostane asi velkou pokutu, seberou mu řidičák a bude mít soud za maření úředních výkonů. Chtěla jsem ho trošku rozveselit, tak jsem se ho ptala, jestli se tu cítí jako doma, protože v bývalé nemocnici trávil dříve hodně času. Smutně pronesl, že ani ne, protože právě sedí na bývalém oddělení ortopedie. Chirurgie bývala o patro výš. Pak se ale rozvyprávěl, že policajti, mladí kluci, byli moc milí, že jim asi bylo líto, tak ho ani nevsadili do cely s albánskými a bulharskými kriminálníky. A dokonce mu nabídli, že mu koupí ze svých peněz sendvič nebo kávu, což Adonis se upřímně dojalo. Nakonec ho pustili po 8 hodinách, napařili mu zřejmě největší pokutu v historii Řecka, ale řidičák mu ku podivu nesebrali. Když byl skleslý z té strašné pokuty, povzbudila jsem ho jako dobrá manželka a řekla mu, že to má místo dárku k Vánocům a dalším 10 nadcházejícím narozeninám jako zážitkovník. Opravdová hra na Jamese Bonda. K mé velké radosti teď pro jistotu v autě používá pásy a nejezdí nad povolenou rychlost. A ještě ke všemu je pro všechny moje kamarádky velkým akčním hrdinou. Konec dobrý, všechno dobré.